Dáša Nováková a Stáňa Poláková řekli si, že půjdou dnes po obědě navštívit kamarádku Procházkovou. Totiž Lída Horáková říkala, že Procházková si včera zakoupila fantastickou halenku, jaká není k sehnání. Tak tedy obě dívky, aniž měly pozvání, za chvíli už u Procházku vyzvání. Nikdo ale nepřichází otvírat, jela asi na výlet. Dáša Nováková a Stáňa Poláková řekli si, není doma, nemá cenu vyzvánět, už toho necháme. Stáňa Poláková podotkla, že Procházková si stejně možná jenom také trochu vymýšlí a nemá žádnou halenku. Děvčatům v tuto chvíli nezbývá nic jiného, než se vrátit zase domů do svého. K Procházkové zajdou znovu pozítří, je to hezká procházka. Nováková a Stáňa Poláková skutečně dva dny na to rozhodli se navštívit ještě jednou Procházkovou. Stáňa Poláková podotkla, že Procházková se možná stále ještě nevrátila z výletu, znovu tam jdou nadarmo. Děvčata zjistila, když ocitla se na místě, obavy, že byly plně na místě. Procházkové nikdy více nepůjdou, furt je někde na túrách. Poláková cestou domů povzdychla, to jsme to vymňoukli.